V roce 1986 otřásla světem černobylská tragédie, která si vyžádala tisíce obětí. Rozhodli jsme se vydat do uzavřené zóny a na vlastní oči se podívat na místa zamrzlá v čase. Není snadné se tam dostat. Chráněná oblast je obehnána ostnatým drátem a na kontrolních stanovištích jsou ozbrojení vojáci, kteří nám nedovolili natáčet. Po ujetí několika kilometrů jsme se dostali do města Černobyl, kde pracovníci uzavřené zóny přespávají. V žádném případě to však není nejnebezpečnější místo, které navštívíme. Navzdory přesvědčení mnohých z vás bylo toto město v rámci možností vyčištěno od radiace, ale obyvatelé se sem už nikdy nevrátili. Jen tato kočka jménem Maria se radiace nebojí. Celkem bylo z černobylské zóny evakuováno asi 135 000 lidí. Každá cedule v této aleji označuje osadu, kterou lidé opustili. Vešli jsme do jednoho z opuštěných domů u silnice. Byl otevřený, ale mnoho věcí zůstalo na svých místech. Na stole ležel dopis z roku 1987, ve kterém jsme se ještě mohli přečíst text. Dále nás čekala silnice do Pripyati. Cestou k ní jsme došli k rybníku, kde bylo hodně ryb. Byly poměrně velké a nebály se plavat na hladině. Nedaleko tohoto místa se nachází obrovský tank ISU-152. Pravděpodobně sloužil k přemisťování těžkých předmětů při odstraňování následků výbuchu. Jen se podívejte, jak silný má pancíř. Tak to vypadá zevnitř. Řidič seděl na tomto křesle a celý jeho výhled byl omezen na toto okno. Kolem tanku byla spousta různých trosek, ke kterým jsme se neodvážili přiblížit ze strachu z radiace. V této oblasti je třeba být velmi opatrný. Podívejte se, co ukazuje dozimetr v blízkosti této zdánlivě neškodné trubky. Je to 17,9, zatímco norma je 0,2. Vstoupili jsme do Pripyati. Naše pocity byly prostě nevýslovné. V Sovětském svazu jakoby se zastavil čas. Kolem nás bylo mnoho budov, kam se dalo vejít a vidět život tehdejších lidí. Dříve se místo mobilních telefonů volalo z těchto budek. Zvenku vypadají budovy jako ty, které máme v našem městě. Všechny vchody jsou otevřené a můžete se dostat do jakéhokoliv bytu. Jejich dvory se však proměnily v neobydlenou džungli. Cesty jsou zaváté hlínou a všechno ostatní je zarostlé stromy. Za nimi stojí dětské pískoviště a houpačka. A tady je skluzavka, kterou prorůstá strom. Kdysi dávno se na ní klouzaly děti. Jaderná elektrárna produkovala obrovské množství teplé vody. A aby se s ní neplýtvalo, rozváděla se do domů a v zimě se jí vytápěly byty. Tohle je zřejmě jeden z rozdělovačů tepla. Doufám, že tento zámek není radioaktivní. Pověsíme ho na své místo. Úřady po výbuchu dlouho mlčely, zatímco lidé chodili po ulici a přijímali obrovské dávky radiace. Dále jsme zamířili ke škole. Na dvoře stál stůl s filmovým projektorem. Samotná budova školy je poškozená a částečně zřícená, ale my jsme se odvážili dovnitř, abychom ji pro vás natočili. Toto je chodba. Na stěnách vidíme sovětské plakáty. A na podlaze je spousta plynových masek. Tamhle byla šatna. Pěkně strašidelné místo, že? Tohle je pravděpodobně školní laboratoř. Neměli jsme moc času, tak jsme šli dál a zastavili se u školního skleníku.
Po ulici Družba Narodova jsme viděli budovu s nápisem Zdraví lidu. Byla to zdravotnická jednotka, jedna z klíčových budov, protože to bylo první místo, kam byli přiváženi všichni zranění a nakažení hasiči. Strašidelná byla také čekárna. Kanceláře byly plné roztroušených formulářů. Operační sál s chirurgickým stolem a nějakými tekutinami. Tohle musí být četna. Zůstaly tu obvazy a prostěradla. Zdá se, že z hasičů, kteří tu byli v prvních hodinách, jich mnoho nepřežilo. Hasiči byli odvedeni do suterénu místnosti, kde zanechali kontaminované obleky. Stále tam jsou a vyzařují obrovské množství radiace. Ani se mi nechce věřit, že v těch postýlkách leželi novorozenci. Dále jsme šli do zábavního parku. Cestou jsme narazili na nástěnnou malbu, která zdůrazňovala, že tady teď vládne příroda. Do Pripyati přichází v noci mnoho divokých zvířat. V parku jsou různé atrakce. Asi si mnozí z vás pamatují na tato autíčka, která byla poháněna elektřinou, jež vycházela z antény, jež se dotýkala mřížky na stropě. V jednom z autíček jsme se rozhodli nechat kousek našeho kanálu. Možná ho někdo z vás najde. Děti se bavily na malých kolotočích a houpačkách. Hlavní atrakcí parku je toto velké ruské kolo. Říká se, že nikdy nebylo spuštěno. Přátelé, protože materiálu je hodně, počkejte si prosím na druhou část videa z Černobylské zóny, kde vám ukážeme ještě více tajemných a fascinujících míst.